Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Let me see your body move on the floor like 10 minutes ago. Shake, shake, shake your body move on the floor like 10 minutes ago. Nazdar lidi, já vás vítám u dnešního krátkého videa. A dneska se podíváme, jak vykraftit Rainbow hulku, teďka nevím, jak se to jmenuje. Ale potřebujete k tomu mithril anvil, abyste ji mohli vykraftit. Takže potřebujete najít mithril, to je první základní věc. Jak se to jmenuje? Rainbow rod. Pak potřebujete na ní 30 crystal shardů, ty najdete, když půjdete někam do pekla, tak nad peklem potom je to, že tam je to iluminální prostě a tam jsou ty iluminální ty portovací věci a z nich tam je právě na stěnách všude tady ty crystal shardy. Cornhorn potřebujete, nebo spíš jenom málo ho najdete, protože potřebujete najít ty poníky běhající, který jsou tady fakt jenom málo. Nevím, jak to je na singlu, ale myslím, že jich je tam taky málo. Občas se vám ukážou. Potřebujete 4 a jsou docela silný, takže je to fakt na dlouho to sbírat. Pixie dusty, zabijete pixíky a z nich vám vypadají prostě třeba 3 pixie dusty, tak tam sbíráte do 60 a 99. Pak Soul of Light, ty padají z těch portovacích růžových těch iluminálních věcí. Je The Essence of Light Creators. Prostě padá to z těch růžových věcí, prostě tam těch růžových portovacích. A Soul of Sight, to bude asi nejtěžší dostat, i když ty horny, tady to taky. Ale Soul of Sight je z twinsek. Takže budete twinsky a musíte je stihnout zabít, než bude další den. Což je hardcore. Tak, my si uděláme. Má 59 magic damage, což je dost. Ale zase jenom na 20 ran. A líbí se mi na tom, proto jsem to taky sbíral, že můžete kontrolovat tu střelu. Jakoby, že ji můžete navádět, což je fakt dobrý. Má to very fast speed, average knockback a use 10 mana. Když ten mana mě trošku štve, ale tak děláme si to. A místo čeho to hodím, třeba místo tohohle. Ukážeme si to. Ještě se s tím budu muset nějak naučit. No tak je to docela těžký to chytit. A pak s tím můžete dělat takovýhle blbosti. Právě, už jsem to zjistil, takže musíte to chytit. Jak to vystřelíte, tak to musíte hned tu střelu jakoby chytit hned na začátku, jakoby za ten předek, co vystřelíte. Pak to držíte a můžete prostě s tím hejbáte myší tak. A asi je to nekonečný, prostě než to pustíte. Nebo než to zničíte o něco. A když je noc, tak to právě dělá duhu a přes noc toto. Přes noc to dělá tu duhu a přes den fakt nevím. To potom ještě kouknu. A prostě bum. Tak. Tak to by bylo asi všechno. A zatím čau.